Vážený pane předsedající, vážené dámy, vážení pánové, především děkuji za pozvání, které mne velice poctilo, a doufám, že ke mně budete aspoň částečně tak tolerantní jako pan premiér. Ta teze, kterou bych rád představil, je následující. Multikulturalismus, já se totiž odpíchnu od tohoto jevu, multikulturalismus není nějakým plodem naší kulturní dobročinnosti. Multikulturalismus je jednoduše to, co zbývá, když se ukázalo, že vlny migrantů nejsou ve svém důsledku přínosem pro ekonomiky evropských zemí. Já se zaměřím na případ Francie, kterou znám zdaleka nejlépe. Vlny migrace byly podporovány v době po druhé světové válce, kdy Francie stála na vrcholu industriální společnosti. Bylo v ní velice mnoho pracovních příležitostí pro nekvalifikovanou pracovní sílu a pro středně kvalifikovanou pracovní sílu. Přitom rodilí Francouzi měli aspirace pracovat především v terciérním sektoru, který nabízel mnohem lépe placená, kvalifikovanější místa. Až někdy do poloviny 70. let 20. století byli zváni cizinci na práci do Francie jen dočasně, přicházeli bez rodin, byla to jakási obdoba zelené karty, přicházeli bez rodin a poté se vraceli do země původu. Bývalé koloniální mocnosti typu Francie k sobě zvali, dělali dost intenzivní nábor, zvali k sobě pracující, především manuální dělníky, z dříve závislých držav, proto aby v nich konali podřadné a hůře odměňované práce. Nikoliv proto, aby obohacovali kulturu hostitelských zemí. Od druhé poloviny 70. let dochází ke změně imigrační politiky ve Francii, přicházejí už celé rodiny a ve Francii se jim rodí potomci. V téže době ovšem dochází k velkým změnám v oblasti ekonomiky. Z ekonomicky vyspělých zemí, jako je Francie anebo Velká Británie, začíná odcházet v rámci delokalizace nezanedbatelná část kvalifikovaných pracovních míst do zemí s lacinější pracovní silou. Tím se stává stále bezvýchodnější situace potomků, dělníků, kteří byli naverbováni o jednu generaci dříve. Zatímco jejich rodiče, už tady o tom byla řeč, prožili jednoznačně vzestupnou kariéru, oni, jejich potomci, i při relativně vyšším vzdělání, než měli jejich rodiče, se stávají přebyteční na trhu práce. Přitom nemají kam se vrátit. Narodili se v zemi, která pro ně, na rozdíl od jejich rodičů, najednou nemá žádné využití. V této situaci pro ně zbývá jediné oficiální, ovšem bohužel málo věrohodné zdůvodnění, mají prý kulturně obohacovat země, které pro ně žádné jiné využití nemají. Tak vznikla politika zdůrazňující prospěšnost kulturní rozmanitosti pro společnost. Multikulturalismus se stává, troufám si říci, ukázkovým příkladem toho, jak udělat z nouze jiných svoji vlastnictnost. Nastupují rozsáhlé nepokoje, nejdříve na předměstí Paříže, potom na předměstí prakticky všech 100-tisícových francouzských měst, potom i na předměstí 20-30-tisícových měst, rozsáhlé nepokoje, které jsou iniciovány těmi, kteří už stačili zjistit, že nemají žádnou budoucnost a nemají kam odejít. Ti, kteří u nás horují pro multikulturalismus, nechápou, že Česká republika není ve stejné situaci, v jaké byla Francie na počátku druhé poloviny 20. století. My nepotřebujeme zvat pracovníky, kteří by vykonávali málo kvalifikovanou práci. Potřebujeme rozvíjet výrobu s vysokou mírou přidané hodnoty. To znamená mít kvalifikované pracovníky. Jsem přesvědčen, že minimálně ze dvou důvodů nemá smysl spoléhat se na příliv vysoce kvalifikovaných migrantů. Proč ne? Za prvé,
Vysoce kvalifikovaní migranti dají před Českou republikou přednost zemím s vyššími výdělky. Čím vyšší míra kvalifikace, tím vyšší rozdíl mezi výdělky v různých zemích Evropy. Navíc dají přednost zemím, jejichž jazyk ovládají. A za druhé, při této strategii bychom se dostali do naprosto absurdní situace. Všichni víme, že české školství je do značné míry právem obviňováno z toho, že nedokáže připravovat absolventy pro potřeby trhu práce a pro potřeby firem. Já rozhodně nejsem příznivcem jednostranné technizace školství, pořád si ještě myslím, že přínos kvalitního humanitního vzdělání může jakýsi být, ale bylo by naprosto absurdní, pokud bychom si u nás pěstovali školský systém se všemi dosavadními a dávno známými nedostatky a přitom se zároveň spoléhali, že naši ekonomiku budou zachraňovat technicky zdatní odborníci z rozvojových zemí. Vím, že někteří politici tvrdí, že nebudu jej jmenovat, já už mám nepříjemnosti dost. Vím, že někteří politici tvrdí, že masový příliv imigrantů potřebujeme proto, aby měl kdo pracovat na naší vlastní stárnoucí populaci. Právě z hlediska kvalifikovanosti imigrantů je takové tvrzení velice sporné. V zásadě totiž máme dvě krajní možnosti. Buď budou imigranti převážně nízce kvalifikovaní, anebo budou vysoce kvalifikovaní. Pokud budou nízce kvalifikovaní, pak nezabezpečí ani sami sebe, natož naši starnoucí populaci. Podle posledních výzkumů z Německa, Německo na migrantech prodělává, nevydělává. Budou představovat jen další zátěž už tak přetíženého systému sociálního zabezpečení. Pokud by naopak byli vysoce kvalifikovaní, tak se domnívám, že bychom se chovali nemorálně, že bychom se chovali nezodpovědně vůči zemím jejich původu. Proč chceme brát chudším zemím to kvalifikačně nejlepší, co mají? Proč mají pracovat na naše seniory a nikoliv na své vlastní seniory? Jakým právem je chceme využívat k řešení našich vlastních demografických a jiných problémů? Když je odlákáme ze zemí jejich původu, pak můžeme očekávat, že poměry v těchto zemích se dále zhorší, když jim vezmeme nejkvalifikovanější elitu. A výsledkem zhoršení poměru bude vydatnější proud migrantů, kteří k nám přinesou bohužel všechno možné, jenom nevyšší kvalifikovanost a impulzy pro dynamizaci ekonomiky. Faktem je, že migranti představují zpravidla větší zátěž pro pojistné systémy než impulzy pro rozvoj ekonomiky. To je vyčíslitelné, to není ideologie. Rozhodně to není proto, že jsou větší přítěží než impulzem, není to proto, že by byli lenivější než je místní populace. Často mám dojem, že je to spíše naopak. Jejich znevýhodnění je dáno jinými faktory. Migranti mívají v průměru větší jazykové problémy, což je pochopitelné, tedy nižší šanci získat lépe odměňovanou práci, tedy nižší šanci pojistit se pro případ rizik. A dále mívají v průměru početnější rodiny, což je dáno jejich tradicí, což ale v podmínkách moderní společnosti nijak nezvýhodňuje. Po řadu desetiletí byly v latentním konfliktu na straně jedné snaha výrazně zeštíhlit sociální stát. Od poloviny 70. let se sociální stát dostává do řady demografických, ekonomických, sociálních, ekologických a dalších problémů. Takže snaha výrazně zeštíhlit sociální stát a na druhé straně nutnost provozovat sociální stát pro potřeby různě znevýhodněných částí populace. Pro potřeby těch, kteří často nezaviněně mají problémy se sociálními a osobními riziky se popracami. Tento konflikt prudce zesílil v okamžiku, kdy masová vlna uprchlíků, která je důsledkem destabilizace širokého pásma zemí Severní Afriky a Blízkého východu, kdy tato masová vlna hrozí, že počet klientů sociálního státu v zemích Evropy dále výrazně poroste. My to vnímáme zatím jako akademickou otázku, ale Italové a Španělé to pocítili na vlastní kůži. Multikulturalismus v této situaci mění svoji povahu.
stává se prostředkem tvrdého psychického nátlaku především na střední a nižší příjmové vrstvy evropských zemí. Chce se po nich, aby se dělili o služby sociálního státu s masou uprchlíků, kteří se na jeho financování, zdůrazňují nikoli vlastní vinou, nemohli podílet. Součástí této formy nátlaku jsou úvahy o tom, že máme povinnost otevřít brány utečencům, podobně jako země západu otevíraly svou náruč emigrantům přicházejícím spoza železné opony. Podobná tvrzení zcela přehlížejí, že emigranti z východu neusilovali o multikulturní status, jejich cílem bylo integrovat se kulturně, přizpůsobit se společnosti, která byla tak velkorysá, že je přijala. Dovolte, abych shrnul. Masové vlny migrantů představují, bráno statisticky, výrazně větší rizika než příležitosti. Jako impuls k posílení prosperity v průměru nepůsobí, o to větší riziko představují z hlediska udržení prosperity. Naše systémy pojištění, ať se nám to líbí nebo ne, nejsou dimenzovány na masové vlny uprchlíků. Na to se nemyslelo, když se zakládal a rozvíjel sociální stát. Sociální státy zůstávají založeny na půdorysu národních států. Ať s tím souhlasíme nebo ne, můžeme s tím nesouhlasit, ale nic s tím nenaděláme. Já si to dovolím závěrem ilustrovat na příkladu, který je zdánlivě odtažitý, pochází z francouzského zemědělství. Francouzské zemědělství vyžaduje ročně vyšší náklady na skladování zemědělských přebytků z minulých sklizní, než kolik stojí samotná sklizeň. Skladované přebytky mléka, masa, obilí a podobně není možno vyvážet zdarma do zemí, jejíž obyvatelstvo strádá extrémní bídou a často hladem. V tom případě, když by se to zdarma do takových zemí vyváželo, by domácí obyvatelstvo nepochopilo, proč právě ono má za potraviny platit, zatímco jiné země dostávají zadarmo jenom proto, že nedokáží vyrobit. Podobně nepochopí ty vrstvy, které sponzorují sociální stát. Já se domnívám, že to jsou především střední vrstvy, ale to by bylo téma na jinou debatu. Ty vrstvy, které sponzorují sociální stát, nepochopí, proč by měli financovat své sociální zajištění, jestliže je zdarma dopřáno těm, kdo se na jeho financování opět opakují, ne vlastní vinou, nemohli podílet. Výsledkem pak mohou být jen radikální vlny nespokojenosti, které se dříve nebo později obrátí proti standardním politickým stranám, ať už jsou zprava, zleva, anebo z politického středu. Děkuji za pozornost. Děkuji panu profesoru Kellerovi. Já bych chtěl ocenit především kritiku multikulturalismu, protože to byl skutečně pro mě velmi, velmi zajímavý přístup, velmi zajímavý pohled a současně myslím, že jeho vystoupení nám všem ukázalo, že moderní levicový intelektuál nemusí být jenom multikulty aktivista, naopak. A to je, myslím, dobře a dobře, že pan profesor Keller, alespoň, jestli toto říká v tom Evropském parlamentu, tak myslím, že to je jenom dobře.